odpoledne, dámy a pánové. Dovolte mi vás jménem Institutu pro politiku a společnost přivítat na další ze série debat, ve kterých se věnujeme zahraniční politice a volbám. Moje jméno je Marcela Vožnílková, budu vás dnešní debatou provázet. Dnešní debata nese název Kdo bude francouzským prezidentem. My jsme se tady s našimi váženými hosty už trošičku bavili, že víceméně to je jasné. Nicméně já doufám, že ta debata snese plno různých a zajímavých názorů a otázek. Takže děkuji, že jste si udělali na dnešní debatu čas, že jste přišli, přestože se po relativně dlouhé době udělalo venku hezky. A já bez nějakých dalších průtahů si dovolím představit naše hosty. Je to paní Alžběta Králová z Institutu politického marketingu, dále pan Petr Janeška, bývalý velvyslanec ve Francii a odborník na francouzskou politiku, pan Jiří Sládek, editor zahraničí Lidových novin, a v neposlední řadě také pan Jan Macháček, předseda správní rady Institutu pro politiku a společnost a komentátor Lidových novin, který velmi flexibilně a ochotně nahradil pana Adama Černého z Hospodářských novin, který je bohužel kvůli zdravotnímu stavu indisponován a dnešní debaty se nezúčastní. Já vám všem moc krát děkuji, že jste si na nás udělali čas, že jste s námi přišli diskutovat. A myslím si, že není úplně na co čekat a otevřela bych dnešní debatu krátkými úvodními slovy a poprosila bych hned ze začátku pana editora, jestli by nám trošičku nepřiblížil, kdo vlastně byli kandidáti, řekněme ti hlavní prvního kola francouzských prezidentských voleb, jaké měli programy a tak dále. Prosím. Ano, mě napadlo, že dříve, než se pustíme do těch stručných vizitek jednotlivých kandidátů, tak by se dovolil takové tři stručné body, které si myslím, že by tomu byly na úvod užitečné. Jedna věc mi napadá, že tyto volby byly v mnoha ohledech naprosto výjimečné. Jedna z nich je, že se odehrávají za situace výjimečného stavu. Druhá věc byla, že zde byly těsně před prvním kolem čtyři téměř rovnocenní kandidáti v průzkumech. A pak je tu taky jedna docela výjimečná věc, že vlastně kandidoval bývalý prezident, že předchůdce François Hollande, Nicolas Sarkozy, jakkoliv byl také velmi nízko v průzkumech ke konci svého období, tak se o to alespoň pokusil. A já bych teda dříve, než se dostaneme k těm vlastním kandidátům, o sobě Hollande zmínil, že vlastně on trochu trpěl tím, že jakým si náhradním kandidátem, že kdyby se o kandidatuře rozhodovalo, tak socialisté měli svého muže Dominika Strauss-Kahna, který jakkoliv třeba působil spíš v levicové vládě Lionel Jospina v období 1998-2002, tak byl velmi ceněn i liberální ekonomii a byl to velmi respektovaný muž, což mu vyneslo i angažmá v čele Mezinárodního finančního fondu. A ve chvíli, kdy socialisté svého kandidáta číslo jedna ztrácí, tak Francois Hollande se jevil jako jakási náhražka toho přídomku se vlastně po celou dobu nezbavil. Takže to jenom tak, to je první bod, dříve než se dostane k těm kandidátům, tak jsem považoval za nutné zmínit toho, kdo tam nefiguroval, což je ve Francii vlastně velmi neobvyklé, protože předtím jsme byli zvyklé Mitterrand, Chirac, všichni měli to téměř monarchické sklony, že měli to své další období téměř předplacené. Druhá věc, kterou bych chtěl ohledně těch kandidátů zmínit, je takové jejich zásadní rozdělení, že vlastně, když jsme tady měli kandidáty dvou hlavních stran, socialistů a pravice, tentokrát ty čtyři až pět kandidátů, které považujeme, tak je zde najednou velmi nezvyklá situace, že Marine Le Pen i Mélenchona považujeme za vyloženě nesystémové, anti-mainstreamové kandidáty a Emmanuel Macrona, jakéhosi muže, který stojí vně tradičních stran, tak to je druhá věc, která je neobvyklá v té situaci. A z té pětice jsou navíc dva kandidáti označovaní jako populisté. A nyní tedy už můžeme přejít k vlastním kandidátům. Tak jak to bylo, tak se to tentokrát potvrdilo. A je třeba říct, že na rozdíl od
Brexitu a amerických voleb. Tentokrát se potvrdilo to, co už jsme mohli zaznamenat v roce 2015 při oblastních volbách ve Francii, že francouzští průzkumníci se do těch konečných procent strefili velmi přesně, takže mají velmi propracované modely, jak oni hovoří o tom, jak sympatizanté Le Penové jsou často ustýchaví se přiznat ke své náklonosti k této straně, tak tentokrát se jim to podařilo strefit velmi přesně. Takže můžeme začít Emmanuelem Macronem, kterého zde máme pracovně označeného jako levý střed, nicméně to neplatí úplně beze zbytku. Pochopitelně do roku 2008 byl členem socialistické strany, takže ho máme takhle zaškatulkovaného, poté ze strany odešel. Ve Francii, která tradičně nepřeje vysokým bankéřům, tak mu možná trošku může uškodit, že pracoval bance Rothschild. Ovšem mnozí komentátoři připomínají, že banka Rothschild měla mezi svými zaměstnancemi i prezidenta Pompidoua, takže je to zase úplně raritní situace. Ale Emmanuel Macron postupně, když se dostal do vlády ve funkci ministra hospodářství, tak představil reformy, které byly pojmenovány jeho jménem, a ty poskytovaly větší pružnost firmám a zaměstnavatelům a ořezávaly některé sociální výhody. Takže nakonec býval Macron oceňován jako takový reformátor, který se začal blížit téměř tomu pravému středu. A v této své linii on pokračuje vlastně v průběhu volební kampaně až do současné situace. K jeho osobním věcem a rodinnému životu je to velmi známá story, že jeho žena je 24 let starší, poznal ji na době středoškolských studií v gymnaziálním kroužku divadelním a je to Francouzi velmi vnímáno a rozhodně mu to neškodí v popularitě. K Marine Le Pen, tak na první pohled je každého napadne, že je podobná obličejovými rysy svému otci. A stejně tak občas bývá zmiňováno, že se mu podobá názorově. Nicméně v roce 2011, kdy se stala šéfkou Národní fronty, tak se svým otcem názorově rozešla a pokusila se stranu vymezit mnohem takovým přijatelnějším, vlídnějším stylem, což se ukázalo jako dobrá strategie a přinášelo to straně další procenta. Marine Le Pen se narodila v roce 68 a v době, kdy bylo 8 let, tak zažila to takové osobní trauma, když v jejich bytě vybuchla bomba a ona o tom pak často v rozhovorech hovořila, že jí to velmi poznamenalo a pochopila, že prostě její tatínek není nikdo jen tak neobvyklý a že už od jistí vlastně žil tady v tom zařazení. Což se projevilo záhy v jejím profesním životě. Ona krátce vystudovala Sorbonu práva, krátce pracovala v advokaci, ale už velmi záhy začala přijímat funkce v zastupitelstvech na severu Francie a postupně se propracovala do vyšších a vyšších pater stranické politiky, až se stala místopředsedkyní. A v tom roce 2011 nastal zlom, kdy ona pochopila, že takové nevybíravé výroky jejího otce srážejí stranu ke dnu a prostě nastoupila tu linii, že se rozhodla, že kdyby se vzdal Jean-Marie Le Pen toho angažmá, co se jí docela povedlo. A se té souvislosti vybavuje náš kolega z Respektu, přispěvatel Jarda Formánek, velmi zdařile přeložil takovou knížku od historika Michela Binoka a on tam zmiňuje, že vlastně Jean-Marie Le Pen byl vynikající ve svém oboru v tom, že stranu roztříštěnou na blanžisty, katolíky a postvyšisty, takové široké názorové proudy, tak on všechny tyhle proudy si nutil do jednoho. Ne v tom roce 72, kdy zakládal, ale posléze po těch 5 letech a strana začala stoupat nahoru a posléze dosáhl svého limitu. A Marine Le Penová ta dosáhla toho, že tady tu stranu s takovou tou nepříznivou nálepkou dokázala dotlačit k těm včerejším 21 celých něco procentům, takže ji posunul prostě dál.
Hansova film by se dal charakterizovat jako pravděpodobně nejsmutnější muž současných voleb, protože on s přehledem vyhrál primárky, vypadalo to naprosto jistě, že bude dál postupovat přímočaře ke svému cíli. Stejně tak v průběhu kampaně v jednu chvíli to vypadalo, že dokonce v prvním kole jednoznačně zvítězí nad Le Penovou, nicméně ho zastavil skandál se zaměstnáváním své ženy, se kterou se seznámil kdysi během studií. On je původem z Walesu a po jejím jménu Penelope byla přejmenována i aféra, která se byla pojmenována Penelope Gate. Toho zastavilo v rozletu a potvrdilo se, že Francouzi, jakkoliv jsou odolní k občasným drobným přešlapům politiků, tak to tomu neprominuli a skončil tedy mezi poraženými. K jeho osobě a programu se dá velmi stručně říct, že on je velmi zkušený politik, začínal, poprvé byl zvolen do parlamentu už v 27 letech, což byl naprostý rekord tehdy ve Francii a postupně prošel vládami Balladura, Juppého, Raffarina. Vrcholem bylo jeho působení v čele vlády v období Sarkozyho 2007 až 2012. A toto mělo být vrchol jeho snažení a toto se zastavilo. Jean-Luc Mélenchon byl označen listem Figaro jako zřejmě největší hvězda současné kampaně, což souvisí s tím, jak on dokáže barvitě prodávat svůj program. Mélenchon byl narozen v marockém Tangeru a s oblibou to zmiňuje, že je velmi temperamentní, že si přenesl tu středomořskou kulturu a z toho důvodu, že dovede mluvit zástupům, je oceňován jako nejlepší řečník, nejlepší komunikátor a velmi dobře s přehledem se pohybuje také na sociálních sítích, jsou oceňováno na jeho videa a jeho nápady k stranické kampani, kdy on dokázal vytvářet programy, takže vystupoval na několika místech současně, takže dokonce na vzdáleném reunionu v Indickém oceánu mohli jeho příznivci sledovat, tam stojí jakoby živý. Je považován za takovou trochu bizarní figuru vzhledem ke svým sympatiím pro Cháveze a Fidel Castra. A to už se souvisí s jeho politikou krajně levicovou, podporují i komunisté francouzští. Benoît Hamon je něco, co bylo řečeno dosluhujícím prezidentovi, tak on vlastně soupeřil v primárkách proti premiéru Valsovi, který byl v té chvíli takovou respektovanější figurou a platí, že Vals byl reprezentantem takového středovějšího křídla u socialistů, zatímco Hamon byl v té linii Martina Abril, která byla autorka myšlenky na 35-hodinový pracovní týden ve Francii, tak tam v podstatě náležel k jejímu názorovému proudu, takže byl ještě trochu více doleva než premiér Valls. Nicméně překvapivě zvítězil v těch stranických primárkách a už od začátku všem bylo zřejmé, že socialisté jsou naprosto se sympatiemi voličů a že nemohlo dosáhnout výraznějšího výsledku. Pokud se něčím zapsal vedle občas zmiňovaných plánů na legalizaci marihuany, tak to byl především plán na to, že chtěl zavést minimální mzdu, která po vzoru Finska je ve výši 750 eur. A ukázalo se, že je to nesmírně nákladný plán, který by v souhrnu stál 450 miliard eur, to přepočetli ročně. Pardon, já ti do toho jenom vstoupím, to není minimální mzda, ale ten nepodmíněný příjem. Správně. Takže to byla taková věc, kterou všichni citovali. Moc krát děkuji, vy jste v tom svém úvodním slovu zmínil několik poměrně zásadních informací, které se týkají bezprostřední kampaní a politického marketingu, ať už to bylo použití hologramu, nebo to byla role veřejných průzkumu veřejného mínění, nebo například toho, jestli se voliči Marine Le Pen bojí, přiznačí, budou volit, nebudou. To jsou věci, které
do jisté míry už můžeme sledovat v kampaních, ať už to byla kampaň amerického prezidenta Donalda Trumpa, ale o tom určitě bude víc vědět Betty, která nám přiblíží, jak kampaně letos probíhaly, jaké přinesly novinky. Tak pokud se podíváme na předvolební... Asi mě slyšíte. Já vám dám svůj. Šary můžou prostě... Ne, dobrý, pohodně. Jirka si nosí vypnout ten svůj. Tak to bude asi. Už červeně mluvíš. Musíte se vypnout, tak už se uslyšíme. Pokud se podíváme na předvolební kampaň ve Francii z hlediska politického marketingu a politické komunikace, tak se vám tady v pár slidech budu snažit přiblížit, co nového ty kampaně přinesly, čím se inspirovali například ze západu, ze Spojených států a jaké prvky jsme tam nalezli, co bylo inspirativní nebo unikátní. Primárky, tak víme, že pravice uspořádala primárky poprvé v takovém americkém stylu. Cílem bylo právě vymezit jednoho kandidáta, aby se netříštily hlasy a sjednotilo to tu stranu. Tam bylo zajímavé to, že vlastně v těch primárkách byla velice vysoká účast. Všichni, kdo se chtěli účastnit, museli zaplatit manipulační poplatek 2 eur, takže jenom za to ta strana vybrala 16 milionů euro, což pak bylo část, vlastně z toho byla zaplacená kampaň François Fiona. A levice tam byla účast téměř poloviční, takže ty primárky byly opravdu sledované a zúčastnilo se v každých kolech více jak 4 miliony Francouzů. Poprvé před prvním kolem prezidentské volby ve Francii byly prezidentské debaty, dříve probíhaly až po tom prvním kole. Ty prezidentské debaty vlastně měly takový americký styl. První debata kandidátů proběhla 20. března a byly vlastně na základě průzkumu vybráno 5 nejsilnějších favoritů. Ta debata byla velice sledovaná, bylo to téměř 10 milionů diváků a trvala 3,5 hodiny. Ten formát byl podobný ve srovnání s americkou kampaní a s americkými debatami, kdy tam byly 3 hlavní témata, každý kandidát pak měl 2 minuty na odpovědi, pak na sebe mohli v minutě 30 zase reagovat, takže tam byl opravdu podobný formát. To se ale sešlo s velikou kritikou, protože další kandidáti na francouzského prezidenta kritizovali, že se nemohli účastnit, proto druhá debata 4.4. byla v účasti 11 kandidátů. To už bylo takové trošku nepřehledné, protože ač ta první debata byla velice pozitivní, ti kandidáti se neosočovali takovým způsobem, jak jsme zvyklí třeba z těch amerických debat, tak v té druhé už na sebe útočili. Už i Emmanuel Macron vytáhl na Marie Le Pen vlastně nějaké její kauzy. To mělo také vysokou sledovanost, bylo to 6,3 milionů diváků a ta debata trvala 4 hodiny. Poslední prezidentská debata proběhla 20. dubna a bylo to vlastně několik dní před tou první volbou a kandidáti už nechtěli jít do toho ostrého středu. Báli se, že už by vlastně, pokud tam vyšla nějaká aféra nebo už by se to nemohlo jakoby obhájit sami sebe, takže to kritizovali a nakonec to dopadlo tak, že z toho bylo individuálních 11 interview se všemi kandidáty a každý ten kandidát vlastně byl v interview 15 minut. Tady v dílách probíhala ta velká prezidentská debata a vlastně každý z těch kandidátů byl požádán, ať sebou na to individuální interview vezme jeden předmět, který by si potom vzal do své prezidentské kanceláře. Tak tady vidíme, že kandidát Mélenchon by si vzal budík. Tady jenom přečtu, jak to... Jak to tam kandidáti obhajovali, to můžu najít později. Nicméně Marie Le Pen vzala klíč, to znamená, že chtěla dát klíč k domovu všem Francouzům. Potom... Ne,
François Fillon řekl, že není fetišista, takže si žádný předmět sebou brát nebude, a Emmanuel Macron, že by si vzal vlastně slovník, který zapomněl v šatně. Slovník proto, aby vlastně, nebo učebnice francouzštiny, protože chtěl zaměřit ten svůj program a poukázat na to, že je důležité to vzdělávání, které i on má ve svém programu. Kampaň jako stáda, když se podíváme na kampaň Emmanuela Macrona, tak tam vlastně probíhala analýza toho trhu mnohými odborníky, je to přirovnáváno ke startupu, on sám byl nazýván jako konzultant francouzského lidu, hodně se psalo o tom, že on si napřed udělal nabídku toho trhu, to znamená té politiky, která lidi zajímá, založil pak malou společnost, to znamená hnutí En Marche, které opravdu má teprve rok, se sebevědomým konceptem, což byla ta apolitická kandidatura kandidáta, a potom se určily cílové skupiny na základě Big Dat a softwaru 50+1, tam poprosím, jo, tak ne, zpátky, to bude až potom. 50+1, o tom se ještě budeme bavit. Ten kandidát vlastně měl společnost LMP, což je takový pařížský startup. Trošku bych to přirovnala něco podobného, jako se v Americe pracuje s daty, tak kandidát přesně věděl, kam má cíly, dělal si sociodemografickou analýzu vlastně toho obyvatelstva i toho území, takže pak na základě toho těch výsledků, to, co ty lidi zajímá, tak mohl přizpůsobovat ten program. Potom program testoval v modu beta, to znamená, zajímalo ho, jak na ten daný program lidé reagují. Potom dostal vlastně feedback na celý ten program a až potom to implementoval do toho svého programu a ten pak nabízl všem občanům, takže to integroval do finální verze a pak vznikl celá nový produkt, to znamená ideální kandidát francouzských voleb, který v podstatě je závislý na té marketingové strategii, tedy na kampani, více než na tom samotném obsahu. Dalším důležitým prvkem byla videa, která mluví přímo s voliči, to znamená všichni kandidáti to založili na té přímé komunikaci s potenciálními voliči, kdy Marie Le Pen nechala vlastně lidi, aby nahráli otázku nebo to, co je zajímá, to, co je trápí, a postupně na to odpovídala. Vypadalo to velice přirozeně na tom svém pracovním stole. Vždycky byl vidět záběr, tam měla, vidíme i v lajku, byla v takovém jakoby umírněném vzhledu, i na tu vizáž hodně hrála. Na začátku to video bylo vidět otázka toho voliče, ona pak odpovídala, takže to bylo velice interaktivní. Stejně tak ostatní kandidáti hodně využívali i Snapchatu, kdy komunikovali s voliči a odpovídali na jejich otázky. Dalším důležitým prvkem byl boj s fake news, kdy kandidáti uváděli na pravou míru tvrzení tisku a protikandidátů. Tady vidíme platformy, na kterých ti kandidáti bojovali s fake news, tedy s nepravdivými informacemi. François Fillon měl na webu kategorii Stop Intox, uvádí na pravou míru tvrzení v médiích a zároveň tam má službu eForce. A po registraci vlastně každému podporovateli chodí na e-mail materiál, který poté může šířit na sociálních sítích, takže se snažil odvést pozornost od těch svých skandálů a voliči aspoň posílat něco pozitivního. Marie Le Pen měla kategorii La Vérité, to znamená pravdivá tvrzení neboli pravdy, a tam zase upozorňovala na falešné info, stejně tak jako Jean-Luc Mélenchon, který měl kategorii Desintox. Tady vidíme, že Mélenchon i Macron měli podobné, akorát se to liší čárkou nad E. A Emmanuel Macron tam vyvracil živá tvrzení také v těch kategoriích, takže to byl další prvek. Tady vidíme ten formulář eForce. A jednou z takových posledních věcí, velice zajímavou, byla individualizace těch kandidátů. Tam žádný kandidát, kromě Emmanuela Macrona, vlastně nepoužíval jméno strany, za kterou bojoval, ale používal pouze svoje jméno jako kandidáta. Takže tam bylo odpoutání se od těch svých tradičních stran,
které byly zatíženy buď to tou roztříštěností, nebo nějakým úpadkem, nebo aférami, které s nimi byly spojeny, kromě vlastně toho hnutí En Marche, které tady vzniklo nově. Takže všichni kandidáti se distancovali od vlastních stran, což můžeme vidět i vlastně na webu těch kandidátů, že Marie Le Pen, tam nikde nebyl vlastně odkaz ani na tom jejím webu na Národní frontu. I její logo Marine President nikde neodkazuje na Národní frontu. A vlastně ani to její příjmení nikde v té kampani nerezonovalo a nebylo používáno. I François Fillon, vidíme, že jeho logo vlevo nahoře bylo F2017, takže zase tam není žádné spojení se stranou. Stejně jako Amon. A tady u Jean-Luca Mélenchona zase úplně stejně máme logo ALM 2017 FR. A tam je teda zajímavé, že ač je to krajní levice, tak on používá v logu FI, což je vlastně řecké písmeno, což úplně nerezonuje s tou jeho voličskou skupinou, protože to představuje určitou moudrost, určitou vzdělanost a tak dále. A tady vidíme Emmanuela Macrona, který měl webové stránky, kde nebylo vůbec jeho jméno, ale používal vlastně jako jediný ty stránky En Marche. A tady vidíme, měl hodně i propagačních předmětů, i všechna loga a tak dál, byly spojeny s jeho takovým vlastnoručním nápisem toho hnutí vpřed En Marche, které potom byly využívány na různé propagační předměty, které v té kampani i prodával. A takovou poslední věcí jsou využívání moderních technologií, jak už tady kolega zmiňoval. Tak jedním z nich je vystoupení Jean-Luca Mélenchona, který zároveň byl v Paříži a zároveň v Lyonu. Bylo to holografické vystoupení. Nebylo to poprvé, už to použil indický premiér a také turecký prezident Erdogan. Další věc byla vlastně videohra, kterou Mélenchon vytvořil, kdy jste mohli chodit po ulicích Paříže a vlastně bojovat. Byl tam dost často jeho protivníci, takže jste jim mohli dát pěstí. Dost často tam byly vlastně takové bubliny s tím jeho programem. Bylo to velice takové originální a u žádného jiného kandidáta jsme to neviděli. A tady vlastně vidíme práci s těmi Big Daty, což je ta softwarová věc 50+1 od té pařížské startupové společnosti LMP, kterou hojně využíval právě Emmanuel Macron. A poslední věcí byly aféry, které taky ovlivnily francouzské volby. Tady už bych to moc nerozpitvávalo, o tom už mluvil kolega, jenom chci ukázat, že i vlastně na základě těch afér potom jednotliví kandidáti museli měnit tu svoji strategii nebo i ty svoje vizuály, protože tady třeba u François Fillona, který se vlastně dával do role takového mistra klína, to znamená pan čistý, stavil to hodně na čestnosti, na tom, jak je transparentní a na pravdě, což je vlastně logo tady z toho levého letáku, levého hlavního plakátu. A po té aféře, která vyšla najevo, tak to musel změnit, jak vidíme, in volonté pour la France, takže už tam na pravdu a na čestnost se nehraje, ale spíš to staví na té Francii. Vidíme, že i ten vzhled není už tak svěží, tak otevřený, ale spíše je to ten státník, který už je trošku teda zadumaný. To je všechno z mé strany a pak to můžeme dál ještě rozvinout. Moc krát děkuji, já věřím, že se ke kampaním ještě dostaneme, protože nás čeká druhé kolo a asi všichni tušíme, že styl vedení kampaně před prvním a druhým kolem bude trošičku odlišný, ale tady od obou řečníků padlo, že ty letošní volby byly trošičku jiné. Měli jsme tam dva populistické kandidáty, měli jsme tam antisystémové kandidáty, distanc od vlastních stran a mě by, pane Janeško, zajímalo, jak vy byste to zhodnotil, ty letošní volby v kontextu historie, ale i v kontextu toho, co nás vlastně ještě může v tom druhém kole, ale také to zvolení, jak byste tedy říkal před debatou toho kandidáta, který už je jasný, čekat. Děkuju pěkně, jo, funguje to. Takže děkuju za pozvání, dámy a pánové, dobrý den.
tak se dostaneme teďka k tomu politiku, té věci, k tomu, co je podstatné. Já bych předem chtěl říct dvě slova. Co to je ta Francie, o které teď je řeč? V Čechách se o Francii mluví velmi málo. Je to jednak tím, že tam nemáme zástupce žádného média, snad kromě rozhlasu. Četka zavřela svoji kancelář už asi před 8 lety nebo kdy. Myslím si, že Masaryk by to komentoval dost jednoznačně. A v Čechách se o té Francii píše vždycky jenom, když je někde 12 výrostků, zapálí jedno auto, tak se to dostane do televize a vypadá to jako hlavní událost té země. Francie má 66 milionů obyvatel, to znamená, že je početnější než Česká republika, Polsko, Maďarsko a Slovensko dohromady. A je to světová velmoc. Já nevím, jestli vás to překvapí, ale je to stále pátá ekonomická mocnost téhle planety. Je to jaderná mocnost, je to stále člověk do bezpečnosti a tak dále a tak dále. Je to prostě strašně veliká, mocná země. A já si doufám říct, že pro většinu z těch 66 milionů obyvatel to je jedno z nejpříjemnějších míst k životu na planetě. O těch věcech se vlastně v Čechách vůbec nemluví a potom někdy není jasné pochopit, o co tam vlastně těch volbách jde. V Paříži, když nastoupíte do autobusu, tak je běžný, že lidi pozdraví řidiče, on pozdraví vás. Když vám doktor řekne, že máte mít vzorek krve, tak to neznamená, že musíte jít někam na půl sedmou do nemocnice, ale po Paříži jsou desítky laboratoří, kam můžete jít třeba v 5 odpoledne a prostě tu krev vám okamžitě odeberou. Když máte legitimaci do metra, tak na každé stanici, jich 365 v Paříži, tak si můžete kdykoliv jí okamžitě obnovit, platíte všude kartama a tak dále a tak dále. Ten život je velmi, jak se bych řekl, vstřícný vůči konzumentovi a vůči občanovi. Takhle žije ta většinová Francie. Co se týče těch voleb teďka, tak víme, kdo bude prezident, to je samozřejmě, bude Emmanuel Macron. Teď je jenom otázka, jakým procentem ty volby vyhraje. Podle včerejších čísel se zdá, že to bude tak 60-40, možná 62-38, něco takového. Ty volby, paní moderátorko, byly samozřejmě něčím výjimečné, ale jednak to jsou vždycky každé volby prezidentské, jsou vždycky jednou za 5 let a říká se to vždycky. Francouzský systém dává prezidentovi velmi velké pravomoci, ale není to americký systém. A vůbec si myslím, že je zbytečné srovnávat s Amerikou, protože Francie je země úplně jiná s jinou tradicí. A kromě toho, že do New Yorku poslali Sochu svobody, tak má ještě spoustu svých rysů. Ten prezidentský systém znamená jednu věc, že ta osoba toho prezidenta, který bude zvolen za 14 dní, tak bude hrát velkou roli v tom životě. Na druhou stranu, tu roli nemůžeme přeceňovat. Ten prezident bude hrát skutečně roli a bude moci víceméně se snažit splnit to, co říkal v té kampani, jenom za jedné podmínky, sice, že bude mít většinu v parlamentě. To znamená, že to, co třeba je zbytečný, teď mi možná trošku budete překvapení, co řeknu, ale je zbytečné v té debatě, co byla před tím prvním kolem, se příliš soustředit na to, co říká každý z těch kandidátů k různým bodům, typu, jestli změní pracovní dobu, nezmění, jestli zvýší nějaký příjem nebo ne, protože říká to může, ale tomu se říká PR nebo předvolební sliby. Když Marine Le Pen říkala, že by Francie vystoupila z Evropské unie, no tak je to úplně zříče nereálné. Proč? Protože by na to potřebovala samozřejmě rozhodnutí parlamentu, nějakou většinu, nevím, jestli dvoutřetinovou nebo větší rozhodně kvalifikovanou, no to by nikdy neměla v tom parlamentě. Takže to byly výkřiky, které jsou jaksi dobré k tomu, že jsou na plakátech, ale to není o skutečnosti. A teď tady máme Macrona. Podstatné bude, parlamentní volby jsou tam za měsíc a půl. Je celkem pravděpodobné, že dopadnou podobně jako prezidentské, protože ve Francii to bylo takhle vždycky, že ty prezidentské volby nastaví nějakou dynamiku a ten vítěz v podstatě vezme i ty parlamentní volby. Neříkám absolutní většinou, to ne, ale že tam bude mít veliký úspěch. Ve Francii všechny volby, jak prezidentské, tak i parlamentní a regionální a jiný, kromě evropských do Evropského parlamentu, vždycky se konají podle dvoukolového většinového systému. To není ten velmi nespravedlivý anglosaský systém, jednokolový a dvoukolový.
Ten dvoukolový systém umožňuje jednu věc, že umožní existenci i těch menších stran, které potom jdou do druhého kola v nějaké koalici a potom ty vlády jsou většinou koaliční, ale vždycky je tam jasným hegemonem jedna strana. A teď, co se stalo s těma prezidentskýma volbama? Co se stalo ve Francii je to, že rozbili, a to myslím tak, jako se to vlastně od de Gaullových časů nestalo, nebo tak, jak to bylo před de Gaullem, čili do 58, tak rozbili tu politickou scénu. Ty dvě hlavní síly, které tam byly od de Gaulla, řekněme, na levici socialisti, na pravici, říkalo se tomu gaullisti, pak RPR, dneska republikáni, že to je ta strana Chiraca, Sarkozyho a tak, tak tyhle ty dvě síly, které v podstatě vždycky spolu soupeřily, a mezi nimi byly potom, nebo na kraji byly nějaký ještě víc levý, že dlouho to byli komunisti a vpravo zase jiný. A pak tam byl střed, který ve Francii nebyl nikdy úplně slabý, ale nikdy nebyl tak silný, kromě jednoho případu, aby jeho kandidát se stal prezidentem a měli většinu v parlamentě. Tak tyhle ty dvě síly, to znamená socialisti a ta pravice republikánská, jejich kandidát se dneska nedostal do druhého kola. Do druhého kola se dostali kandidáti, kteří se odvolávají na něco jiného, na jakousi antisystémovost a na to, že je potřeba změny a tak. Tyhle ty dvě strany veliký jsou v rozpadu. Socialisti jsou v rozpadu už, nebo v rozkladu už dlouho. Je to jednak dáno tím, že byli teďka u vlády, každá vládní strana samozřejmě ztrácí a je kritizovaná. Navíc Hollande, přestože udělal mnoho zajímavých věcí, to není tak, že by to byl špatný prezident, ale ten image byl velmi špatný. Takže jeho image byl nejhorší ze všech prezidentů, snad co by od toho nebyla byli. Ta strana byla rozklížená, bojovala mezi sebou. Tam vidíte, že ta strana vlastně do těchto voleb dala tři osoby. Macron, socialista nějakou dobu, Hamon, socialista nějakou dobu, a Mélenchon dlouhou dobu taky socialista. Ale oni se přitom mezi sebou i uvnitř té strany v minulosti potom velmi, velmi bojovali tak. Takže ta strana dneska, i vzhledem k tomu, že její oficiální kandidát Hamon dostal těch asi 6%, to je prostě něco nebývalého pro stranu, která měla, nebo má stále ještě prezidenta a má stále ještě vládu, tak já si osobně myslím, že ta strana končí. Že bude marginalizovaná, a že roli té hlavní strany levice převezme Mélenchon. Což bude znamenat, že to bude strana jakoby daleko útočnější, víc levicová a méně, řekl bych, sociálně demokratická nebo centristická. Teďka, co se týče pravice, republikáni, tak si představte situaci, že jejich protivníci, socialisti, mají dneska vládu, to znamená, že s každým rokem vládnutí samozřejmě popularita strany jde dolů, to je jasný, že jo, únava vládnutím, všelijaký nezvládnutý věci, nějaký skandály, jako je to vždycky. Mají prezidenta, socialisti, který je na velmi nízký hladině. To znamená, že zcela logicky v těchto volbách republikánská pravice měla vítězství takhle na dlani, na stříbrném tácu. V podstatě se počítalo, že ty volby vyhrajou a kdyby měli prezidenta, tak budou mít jistě většinu v parlamentě. Vůbec se to nestalo. Jak to, že se to nestalo? Nestalo se to ze dvou důvodů. Jednak ty primárky udělali velké nejasno a už od včerejška, jakmile byly známy výsledky, tak ve veřejných prohlášeních a v televizi různí nejvyšší politikové republikánské pravice ty primárky kritizujou, protože vnesli veliký rozkol do té strany jednak a jednak vynesli nahoru kandidáta, s kterým se ani moc nepočítalo. A tento kandidát, který měl symbolizovat takové ty krásné pravicové hodnoty, které někteří teda připisují pravici, to znamená čest, morálka, etika a takovéhle věci, tak se ukázalo, že tenhle člověk, který je typickým politikem, který je v politice celou dobu, on prošel všemi funkcemi, jaké existují, kromě ještě té prezidentské, je to jediná, která mu tam zbývala, tak se ukáže, že tenhle ten člověk prostě okradl stát asi o půl milionu nebo milion eur léta, jeho manželka fiktivně podepisovala něco, co nedělala a tak dále. Teď se ukazovalo, že prostě dostává nějakých zvláštních advokátů prostě velmi drahé věci a tak dále a tak dále. Čili velmi nemorální chování. A dobře, řeknete, že to se stává v té politice, není ani první, ani poslední. Jenomže on zaprvé řekl, že nejdřív to dlouho popíral.
Potom, když už nebylo zbytí, protože ve Francii jsou média, které skutečně fungují, tak mu dokázali, že to tak je, tak si vymyslel, že to je celý útok na něho. Vymyslel si, že dokonce prezident má nějakou zvláštní tajnou jednotku, která manipuluje a která manipuluje policií a soudama a takhle. To se nikdy samozřejmě nepotvrdilo, byl to nesmysl. Potom prohlásil, že pokud bude vyšetřován, takže odstoupí. Vyšetřování nastalo, on neodstoupil. V téhle chvíli pro spoustu jeho voličů a vedoucích politiků té republikánské pravice takový člověk byl nepřijatelný. Tam se stalo, že byl na 35% a během jednoho dne spadl na 17%. Protože to je volba prezidenta, to není volba politických stran. Teď se volí člověk, který bude reprezentovat, on jeden jedinec, jeho jméno, jeho tvář, jeho rodina, bude reprezentovat Francii navenek, bude jezdit samozřejmě na summity EU a OSN a tak dále, a bude symbolem té země. A to je pro spoustu lidí tak důležité, že prostě tam chtějí mít člověka, který je nějakým způsobem mravný a čestný. Jo? Čili tady se stalo, že nevím, proč se v Čechách tak o tom mluví, tak jako, že se mu přihodily nějaké nepříjemnosti, nebo tak nic se mu nepřihodilo. Prostě ten člověk se zachoval velmi nemorálně a nebyl schopen to dokonce přiznat do poslední chvíle, tak na to dojel. Z toho, co já jsem už slyšel od svých známých z Francie, tak se zdá, že ale ta strana republikánské pravice, to není jenom otázka teď toho, že ten Fillon prostě selhal osobně a za ten měsíc a půl do parlamentních voleb ta strana bude pevná a jednotná. Je pravda, že v těchto volbách neprohrála žádná politická linie nebo ideologie té strany, ale ta strana je zevnitř velmi rozklížená. Je velmi rozklížená a je možné, že tam dojde i k nějakému rozkolu. A teďka, přijdou ty parlamentní volby. Má-li Macron mít šanci, aby skutečně tu zemi někam vedl, jak kam chce, potřebuje většinu nebo aspoň výraznou sílu v parlamentě. Těch 6 neděl, které zbývají, on rozhodně využije na to, že bude muset velmi intenzivně budovat nějakou sílu, nějakou stranu. Teď se zeptáte, odkud? A kde veme ty lidi? Tam nemůže být jenom neznámý lidi, neznámý tváře. Tam musí mít tváře, který se vyznají, který znají politiku, který jde ve vládě. Odpověď je taková, co jste asi viděli sami v médiích. To znamená, všichni prakticky dneska současní ministři vlády už mu vyjádřili svoji podporu, ergo říkají si o nějaký křesla v budoucí vládě. Rozhodně bude stavět na centristech ve Francii, protože ti teďka dlouho nebyli u moci a díky nim ty volby vlastně vyhrál. Tam je figura, která se jmenuje Bayrou, François Bayrou, který už léta nebyl ve vládě, ale každý prezidentský volby kandiduje a vždycky všem zavařil tím, že byl většinou na třetím místě. Já osobně si myslím, že Bayrou možná bude příštím premiérem. A jestli ne, tak třeba ministrem zahraničí, budeme mít velmi silnou. A rozhodně centristi tam budou. A potom, co je zajímavé, rozhodně do jeho vlády a do jeho strany bude část současných pravicových republikánských politiků. Někteří dokonce už vstoupili do toho jeho hnutí a velká část z nich už mu vyjádřila svoji podporu. To znamená, že my tady asistujeme situaci, kdy dojde k vytvoření nějaké nové strany ve Francii, strany rozhodně centristické. Macron rozhodně není žádná levice, to, že když si byl členem socialistické strany, nic neznamená. Kdo zná trošku Francii, tak ví, že francouzští socialisté jsou lidi, kteří jsou zvyklí žít na velmi vysoké noze a ve velmi připichových bytech a nosit velmi připichové obleky a tak dále. To není žádná levice, tak jak si my v Čechách představujeme. A ten, bude to určitě strana, která bude centristicko, spíš pravicová. Jeho představy o ekonomice se blížily v podstatě nejvíc těch všech ostatních Fionovi, to znamená větší flexibilita s prací, zvýšit důchodový věk, těch 35 hodin nějakým způsobem omezit nebo takhle. Takže to bude určitě síla, která bude stát v centru té země. Teď je otázka na levici, já si myslím, že to projde asi na Mélenchona. Uvidíme, jak dalece pravicoví republikáni si udrží tu svoji sílu, tu svoji jednotu, kolik budou mít lidí v parlamentu. A tohle je, myslím, podstatný. To znamená, že tyhle ty prezidentské volby dneska rozbily celou tu politickou scénu, tak jak jsme na ní byli zvyklí
léta. A možná poslední věc k Le Penové. Kdybyste se zeptali, prosím vás pěkně, jak to, že 20% voličů ve Francii, voličů tam je 45 milionů, takže 20% je prostě, já nevolili všichni, tam bylo 80%, ale dejme tomu, že tam asi 7 milionů vyvolilo nebo něco takového. Prosím vás, odpověď je taková, že lidé, kteří volí ty antisystémové nebo krajní síly, ať už tou Mélenchona nebo především Le Penovou, to už je tam tradice, tak jenom malá část z nich ji volí jaksi pozitivně, že by skutečně jí chtěli za prezidentku, že si to představuje. Tam je veliké procento hlasů, kterým se ve Francii říká protestní hlasy, což jsou hlasy lidí, kteří jí dávají hlas, aby ukázali těm ostatním, už toho máme plný zuby, chceme nějakou změnu, ale ne takovou, že by tahle osoba se stala skutečně prezidentem. Podle průzkumů sociologických takových protestních hlasů u ní tentokrát bylo asi 60%. Tak je jedno, jestli 55 nebo 62, ale to znamená, že víc než polovina tu byly tyhle protestní hlasy. To je strašně důležité si uvědomit. Když to hlasy pro ty strany, pro Fiona a pro Macrona, to jsou rozhodně hlasy jaksi lidí, kteří je tam skutečně chtějí mít. Jo? To jsou ty pozitivní. Tak tady se asi dostavím. Takhle. Super, děkuji. Já si myslím, že protestní hlasování není jenom francouzskou záležitostí, naopak vidíme to v posledních parlamentních, prezidentních a já nevím, jakých různých úrovních voleb v celé Evropě. A o tom by možná mohl pohovořit krátce pan Macháček a zasadit vlastně francouzské prezidentské volby do kontextu celé Evropy, protože to sleduje v Německu, k nizozemským volbám se vyjadřoval ve svých monitorech. A jak bude podle vás vypadat Evropa po zvolení Macrona, případně tedy Le Pen, ať to nerozhodujeme za francouzské voliče. Tak děkuju. Já bych se na začátek chtěl omluvit, že jsem tady skutečně záskok za Adama Černýho. A jako je Macron se prezentuje jako outsider, tak já jsem tady taky trochu jako outsider, nebo především jako outsider, tak třeba to bude i k něčemu dobrý. Než se dostanu k té Evropě, pár nesourodých poznámek, možná i takových otázek, na které můžou prostě ostatní reagovat a pak něco tady k té Evropě. Ještě bych se na začátek chtěl zmínit o těch průzkumech. Je tady skutečně pro lidi, kteří sledují americký, britský tisk a já samozřejmě mezi ně patřím, tak samozřejmě je tady otázka jakéhosi sebezpytu, který by ten anglosaský svět i anglosaská média měly jaksi provést. A můžeme začít u těch průzkumů právě, možná třeba kolegyně Alžběta se k tomu později ještě vyjádří. Já myslím, že obrovské nebo největší překvapení těchto francouzských voleb je, že vlastně žádné překvapení nebylo, protože na rozdíl od Brexitu a Trumpa to skutečně francouzští experti spočítali přesně a to já považuji za jeden z důkazů toho, že ta Francie zdaleka na tom není tak špatně, jak se o ní v tom anglosaském světě říká, kde běžně vlastně je představována taková země v jakémsi dojezdu, jako dýchavečná, málo dynamická, ekonomika vysoká, nezaměstnanost, lidé se nevěří a tak dále. Tak když si vezmeme, jak multioborová je to věc samozřejmě, tak a Francie v tuto chvíli, když si to srovnáme s Brexitem a s americkou prezidentskou volbou, tak demonstrovala jenom to, co jaksi znalci Francie samozřejmě vědí, jak, na jaké vysoké úrovni má matematiku, kybernetiku, psychologii, sociologii, politologii, protože ten předvolební průzkum samozřejmě souvisí s těmito všemi obory. Já myslím, že je to obrovské vyznamenání, protože se skutečně trefili na centimetry. K tomu, kdo bude podle pana Janešky prezidentem, jediné riziko, kterého bych se možná trochu obával, je samozřejmě, že by se začalo příliš říkat, že je to jasné, tak kdyby byl pan Janeška ve Francii, tak by to asi takhle třeba jako neříkal, protože jediné, co může Macron podle mě ohrozit, když všichni začnou říkat, že to je úplně jasný, že by to mohlo třeba vést k tomu, že by lidi zůstali doma,
teďka novinkou je jakási změna kampaně z dnešního dne, kdy teda bude portrétován Macron jako jakási loutka oligarchů a těch miliardářů, kteří jsou za ním, ale také si samozřejmě myslím, že je to v podstatě daná věc. Zajímavá otázka je, jestli je Macron na rozdíl ode mě tady v té debatě opravdu outsider. To už vlastně bylo, tohle vlastně řečeno asi nebylo. Z pohledu toho, kdo se ve Francii dostává do vysokých politických pozic, to samozřejmě outsider není, protože má samozřejmě tu školu École Nationale d'Administration ENA, jako každý vlastně vysoký, vysoce postavený člověk ve francouzské politice, byl poradcem Hollanda, byl ministrem a reprezentuje samozřejmě ty technokratické elity, které jaksi očekávali nebo dopředu tušili, že ty standardní politické strany směří k oslabení nebo jakémusi rozpadu. K tomu, jak si bude Macron budovat tu stranu nebo to hnutí, to už pan Janeška vysvětlil skvěle. Já myslím, že je tady velká ale výzva, i když tam se ještě nemáme po druhém kole, že skutečně na jednu stranu jsou tu ty protestní hlasy, ale je tu obrovská podpora mladých lidí pro Le Penovou. Možná to jsou právě ty protestní hlasy a obrovská podpora mladých lidí i pro Mélenchona. Na obou stranách teda velice populistický program, i když abych se teda taky nepatřičně zastal Le Penové, nebo zastal v uvozovkách, tak když o ní říkáme, jak obrovská je extrémistka, tak si všimněte, že ona říkala, že Francie přijme jenom každý rok jenom 10 000 dalších migrantů. Naši politici říkají, že nepřijmou žádného. Na druhou stranu říkají teda, že přijmou z Ukrajiny, že? Tak představte si, že by nějaký český politik říkal, že přijme třeba nějaký adekvátní počet, nebo nevím, co by byl adekvátní počet. Prostě prezident Macron, pokud se prezident stane, bude muset, podle mého soudu, skutečně jeho hlavním cílem bude muset něco dělat s tím extrémem a s tou podporou těch mladých lidí, těch dvou extrémních, řekněme, voleb. A pokud se mu to nepovede, tak já se obávám, že to je možná naposledy, co bude mít Francie standardního, normálního prezidenta. A samozřejmě hlavní instrument, jak toho dosáhnout, je skutečně dosáhnout do toho, že Francie se bude lépe ekonomicky dařit, že ta ekonomika se jaksi probudí, bude dynamičnější a tak dále, čehož jistě samozřejmě může, jsou to do značné míry faktory psychologické, to znamená, že pokud je prezident mladý, energický, pokud bude dávat lidem optimismus, tak skutečně to může velice pomoci. To není nesmysl. Snižování daní korporací, flexibilnější pracovní trh, opravdu to taky může pomoci. Ale jedna z nejdůležitějších věcí je, že se musí jaksi zpamatovat celá eurozóna, musí omezit ty svoje vnitřní nerovnováhy a to je otázka, jestli na to bude mít Macron sílu. Když jsem na začátku kritizoval tu anglosaskou, řekněme, píchu, tak se to samozřejmě vztahuje i na to, že dlouhá léta je ten anglosaský svět, teda ještě máme samozřejmě Austrálie, Nový Zéland, ale Amerika, Británie se prezentovaly, že oni jsou ty ostrovy stability odolné proti populismu. Nyní se ukazuje, že ten kontinent, respektive jeho západní část, naopak působí jako jakýsi stabilizační faktor. Volby v Holandsku dopadly dobře, volby rakouské prezidentské volby. Rakušané nezvolili tady pravicového extrémistu nebo populistu. Francouzské volby vypadá to, že dopadnou v tomto ohledu pozitivně. V případě Německa vlastně vůbec nikdo nečeká nic extrémního, dokonce to vypadá, že alternativa pro Německo s tím, jak tam probíhají obrovské vnitřní boje dneska, by se možná ani třeba nedostane přes těch 5%.
Takže to je takový ten paradox z toho, jak se vlastně ten anglosaský svět dlouho portrétoval, že on je tou nejenom kolébkou, ale jaksi prostě tou stabilní liberální demokracií. K tomu, co Macron říká o Evropě, tak samozřejmě do značné míry je to zkresleno tím úplně katastrofickým pohledem, který jsme všichni měli, řekněme, před těma dvěma měsícema, kdy Donald Trump říkal, že Evropská unie se rozpadne a že na to je už jako přežitý a tak dále, že Německu předkládal ten dlužní úpis a tak dále. Mezitím Trump otočil, na to už není přežité, je důležité, Evropská unie se dala dohromady, nerozpadne se a tak dále. Ale v té vyhrocené situaci samozřejmě Macron působil jako takový nejprogresivnější v tomto ohledu evropský politik, protože prezentoval nápady, jak situaci řešit, že musí vzniknout nějaká daleko silnější obranná kapacita, ochrana hranic, eurozóna se musí více integrovat a tak dále. On je příznivcem, což zase je do určité míry ve francouzské tradici té větší institucionální dovýbavy, řekněme, té eurozóny, což Němci zase velmi tradičně vždycky odmítají. Takže když je Macron pro více rychlostní Evropu, tak je otázka, co to bude znamenat, protože v praxi samozřejmě těch možností, kde by mohli Němci i kvůli těm svým ústavním limitům nějak ustoupit, je velmi málo. Němci nechtějí navíc otevírat základní evropské smlouvy, takže já zde vidím nějaký posun zase v tom, že například Wolfgang Schäuble, současný německý ministr financí, říká, že by souhlasil s tím, protože k tomu není potřeba změny základní smlouvy, vybudování evropského nějakého měnového fondu na způsob mezinárodního měnového fondu, tak na tom by se asi s Macronem shodli. Je jisté, že Macron využije toho svého silného mandátu, pokud se stane prezidentem, k tomu, že bude tady tlačit na tu větší institucionální budování eurozóny, ale jestli se to v praxi stane, tak to je samozřejmě velká otázka. Když jsem mluvil o tom, že ta západní Evropa jak si prokazuje nějakou stabilitu v tomto ohledu v těch posledních měsících, tak samozřejmě pro celou Evropskou unii to neplatí. Pokud tady vznikne silnější tlak na více rychlostní Evropu, na větší integraci toho jádra, tak nějakým způsobem to bude mít samozřejmě nějaký dopad na nás, na V4, na střední Evropu, na postkomunistický svět a tak dále. To bychom si měli uvědomit. Co se týče Le Penové a těch jejich programových věcí, tam pan Janeška to trošku vysvětlil, mě to právě z tohoto pohledu se zdálo být trochu skutečně záhodou, proč ona říká věci, které naprostá většina Francouzů nechce. Ona chce odchod z eurozóny, respektive referendum, to z EU i z NATO. A když se člověk podívá na průzkum veřejného mínění, tak 75% Francouzů z eurozóny nikdy odejít nechce. Nehledě na to, že když se dnes mluví o tom, jak je Brexit nepředstavitelně komplexní a složitá věc, která zaměstná na několik let celou britskou vládu a půl Evropské unie, tak jaksi řízený rozpad eurozóny je ještě něco násobně složitějšího než nějaký Brexit. Je to prakticky vlastně nemožná věc. Ještě poslední věc, zatím to tady dopadlo dobře v úvozovkách, nicméně z mého pohledu, abych to zasadil ještě do kontextu, se mi jeví jako trochu znepokojivé, že vlastně tři kandidáti, kteří kromě Macrona, všichni mají tady, nebo aspoň to říkali v kampani, velice pozitivní vztah Putinovu režimu, i když on začal potom samozřejmě couvat, ale platí to i pro Le Penovou, tam ta vazba je dokonce finanční, tak to samozřejmě, když se to sečte, není úplně pozitivní zpráva, ale zatím to vypadá, že to v úvozovkách teda dopadne dobře. Takže to jsou jenom ty pár těch mých poznámek.
Moc krát děkuji vám i samozřejmě vašim předřečníkům. Jsme zhruba v polovině debaty a ta druhá je věnována vám, vašim otázkám, názorům a komentářům. Takže pokud někdo má otázku nebo nějakou reakci na naše řečníky a to, co tady padlo, tak já tady mám velmi šikovnou kolegyňku, která přijde s mikrofonem a poprosím jenom, abyste se představili. Máme tady už někoho odvážného, já jsem vás nechtěla vyděsit, možná to přišlo trošku nečekaně. A v tom případě já si dovolím tady využít této příležitosti, protože já otázky mám. A trošičku bych se vrátila ještě k té kampani, než se dostaneme k, řekněme, těm predikčním otázkám a záležitostem. A zeptala bych se všech řečníků, možná Betty, která ty kampaně sledovala poměrně dost. Mluvili jste, řekněme, všichni čtyři o skandálu ohledně financování Bridget, jestli tedy byla svého osud, tak předpokládám, že tedy Bridget Fionové a vlivu, jaký to mělo? Penelope, pardon, já jsem si spletla s tou Macronovou. Takže Penelope Gate, tak řekněme to. A skandál ale ohledně financování měla i Marine Le Pen. A možná je zajímavé, že ty skandály přišly, řekněme, ve stejnou dobu té kampaně, ale Fiona to skutečně srazilo na kolena a Marine Le Pen dál proplouvala, aniž by se ty preference nějakým výraznějším způsobem měnily. Jak to? Je to tím, že ta evropská úroveň není pro francouzské voliče zas tak přitažlivá, což tedy říkám v kontextu českého vnímání evropské politiky, nebo je to tím, že to nebylo tolik medializované? Já si myslím, že to je velmi jednoduchý, to jsou naprosto rozličné strany. Ztratě paní Le Penové těm lidem to nevadí. Než to Fio je představitel republikánské pravice a tam to velmi vadí. To je přece logický. Proč? No tak, protože to je přece úplně jiný typ strany, úplně jiný typ lidí. U té krajní pravice je to přece tak, že zaprvé to vůbec není její první skandál, finanční skandálů, oni měli hodně, včetně jejího otce a vůbec zvláštního způsobu, jakým se dostali k mnoha milionové vile na kraji Paříže, kde žijou a takhle. Těch skandálů bylo x. A je to tak, že ta strana, která je v téhle pozici extrémní, to znamená vůči svým voličům nebo členům, si vytvoří image mučeníka. Takže Le Penové se to dneska může paradoxně hodit, protože zase říká, vidíte, zase na mě útočí, zase vůči mě něco takového takhle. To znamená, že většině Francouzů to samozřejmě vadí, proto taky nevolili, ale ti, kteří, jak si to pevný jádro, to by jí volilo prostě v jakýmkoliv kontextu. Jiná věc je, dámy a pánové, že tohle není jenom věc jako nějakých, to čemu tady my budeme říkat, nějaký gejty prostě. To je věc skutečně soudního vyšetřování a to samozřejmě bude pokračovat a to může mít nějaký dopady. Ale mě to trošku připomíná tenkrát věc třeba, co jsme měli tady se Sacherem, kdy se hned na začátku 90. let, že to byly snad první volby, bylo se Sacher, ne ten ministr tenkrát. A je velmi samozřejmě jaksi ošemetné, asi to slovo bych použil, v rámci kampaně nebo pálení před kampaní na nějakého kandidata najednou víc s něčím takovým, že on okamžitě toho použije, že to je politický útok, že to neplatí takhle, ale to vyšetřování bude pokračovat. A teďka s tím Fionem je jedna věc velmi důležitá. Představte si, že on, aby jsme rozuměli tomu, proč taková část jeho i příznivců a vysokých politiků republikánské strany prostě ho vyzývala, aby odstoupil. Protože nemůžeme teď samozřejmě předvídat, co bude, ale jestli je vyšetřován, tak to znamená, že buď to bude zproštěn viny, nebo nebude. Když nebude zproštěn viny a bude odsouzen, tak si představte, že člověk, který by seděl na místě francouzského prezidenta, to je strašný. On by zřejmě měl, nebo zřejmě on by byl jistě imunitu ve chvíli, kdyby byl jmenován prezidentem, ale vyšetřována je taky jeho žena. A teď si představte, že by jeho žena byla odsouzena žena francouzského prezidenta, čili to jsou velmi vážné věci, to není jenom jaksi otázka, že se někomu nám něco líbí, nelíbí, nebo že on něco říkal, to jsou velmi vážné věci a to vedlo, myslím, k tomu, že prostě Fion skončil tak, jak skončil, protože tam samozřejmě volič republikánské pravice musel být ve strašné situaci, protože měl jenom jedinýho kandidáta, to byl Fion. Navíc člověk, který měl posvěcení svojí strany, prošel těma primárkama, čili je jasný, že
jeho by bylo třeba volit a nikoho jiného na výběr neměli. A na druhou stranu tento člověk měl velmi vážný etický škralou, který byl jaksi naprosto neslučitelný s postavením hlavy státu. No, takže bohužel to dopadlo, jak to dopadlo. U té Lepenovy to je jinak, protože tam, já nevím, jestli 100%, ale určitě 90% jejího voličstva s tím nebude mít problém a naopak bude mít dojem, že to je všechno jenom vymyšlený, že to zase ten establishment, to je přesně to, že jo, my jsme proti establishmentu, podívejte se, establishment nám zase tady něco proved, jo, a my tomu nevěříme, protože Marin by někdy nic takového neudělala. A tam vidím ještě jeden velký rozdíl, že zatímco Marine Le Penová to v celou věc se třásala jako taková ta otravná obvinění a žádný slib nedala, tak Fionte naopak jednoznačně řekl, že pokud bude oficiálně obviněn, což pokud byl 18. března obviněn, takže že odstoupí z kampaně. On ten slib nedodržel a to je podle mě ten hlavní problém, co mu voliči vyčítají. Jo, s tím naprosto souhlasím, že tam 70% téměř člověk odstoupil, ale přesně jak tady říkal pan kolega, tak ona zastupuje tu antisystémovou stranu, kdy vlastně lidé je v tom asi tějí voliči ještě podpoří, jakože ten systém je špatný, takže ano. A byli to také jakoby asistenti, kdežto i ta manželka je takové silnější i jako moto v té kampani představuje fakt tu jeho drahou polovičku, takže i to tam mohlo hrát roli krátce. Děkuji moc krát. Já jsem tady zaznamenala první dotaz. Pan Bartoš, poprosím mikrofon. Bartoš, dobrý den. Ekonom. Já musím říct jednu věc sám, nejsem vůbec žádným expertem na Francii a proto to nechám trošku stranou. Jenom poděkuji všem řečníkům za to, co tady řekli, protože jsem se z toho hodně dozvěděl. To je jedna věc. Druhá věc je to, že si použiju tedy toho Macrona a jeho vztah k EU, aspoň teda tak, jak tady byl prezentován, že tedy spíš je pro to EU a pro udržení a další integraci EU. A to použiju vlastně i pro to, co chci říct, že by bylo zapotřebí, aby tyhle ty myšlenky byly nějakým způsobem prezentovány i u nás. A pokud možno tedy dost logicky, protože pokud já se bavím s lidma, tak vidím, že funguje naprosto opak, všichni chtějí od Evropy pryč a všichni na Evropu jenom nadávají. Je to hodně podobné tomu, co si dovolil faráš v UKIPu. A tyhle ty myšlenky tady jsou poměrně hodně. To je jedna věc, jen berte to jenom jako komentář. A potom druhou věc, troufnu si udělat takovou věc, doufám, že se na mě nebudete zlobit, protože já vás mám docela rád všichni tady. Hodím vám rukavice, ale nemyslím to zle. Když děláte tyhle ty různé debaty tady v Praze, tak pochopitelně tady je asi jiné publikum, než se nachází i v jiných částech republiky. A asi by bylo zapotřebí tyhle ty vědomosti, které vy tady máte, nebo které dokážete přinést do jedné místnosti, pustit i dál. Děkuji moc krát. Já samozřejmě dám slovo našim řečníkům, reagovali. Jenom chci říct, že my se snažíme to předávat dál skrze sociální sítě, náš web. Měli jsme i debaty v jiných městech než v Praze, takže snažíme se, ale to je samozřejmě úplně věc mimo dnešní debatu. Já jenom chci říct, že myslím, že každý z dnešních řečníků se snaží ty informace šířit dál. Jestli můžu, tak jenom za institut, my o tom píšeme články, jsme velice aktivní na sociálních sítích, zítra jdu přesně na francouzské volby do studia 6, takže myslím, že i ostatní občané si v 7 ráno můžou pustit televizi a určitě se to dozví. Máte samozřejmě pravdu a každý z nás je kdokoliv jistě připraven kamkoliv přijít a tak, jestli někdo chcete něco zorganizovat. Jenom k tomu, jak je důležité mít informace a jak je důležité, jak si s chladnou hlavou se dívat na věci tak, jak jsou, a ne předpojatě do jméno nějakých ideologií, tak vám řeknu a pro té Francii asi dvě věci. V Čechách je všeobecně nějaká rozlišená taková představa, že když někdo je jako socialistická strana levá, takže prostě je to takový napůl komunismus. A že tam je třeba taková příchylnost k Moskvě. Je to právě naopak. Dneska Moskva, ale to není jenom teď, ten Putin to říká otevřeně, ale to bylo už minulý desetiletí. Oni vždycky podporovali hlavně krajní pravici nebo pravici ve Francii. Oni měli největší hrůzu z toho, že by ve Francii byli u moci socialisti. Podívejte,
podívejte se, jestli si pamatujete na ten příběh s tou letadlovou lodí. S tou letadlovou lodí, kterou Hollande padl. Vrtulníkovou lodí, jako, že přesně se tomu říká, že... Já myslím, že to byla letadlová teda, jo. No, dobře, vrtulníková. Prostě velmi silná, velmi moderní bitevní loď. Francie jako snad jediná země členská NATO, tenkrát se dohodla s Ruskem, že jim postaví tuhle tu supermoderní, sofistikovanou, vybavenou jakoukoliv elektronikou, se dovolí představit loď. Kdo to tenkrát domluvil s Putinem? Sarkozy. To byla Sarkozy myšlenka. A kdo to zastavil? Kdo ji neprodal? Hollande. A takových věcí je mnoho. Je běžný v té kampani, vždycky se odstne téma bezpečnosti. To vytahuje Lupinová a hodně to dělal taky Fillon. To je tradice pravicových stran. Je všeobecné přesvědčení, že když jsou socialisti u moci, takže dojde k uvolnění mravů, policie má menší pravomoci, prostě, že levice není schopná zajistit bezpečnost, než toho pravice, jo. Když byl Fillon premiérem, tak zrušil 13 000 míst v policii. A když přišel Hollande, tak asi 9 nebo 10 000 zase vytvořil. Tohle jsou všechno věci, které nemají vlastně nic společného žádnou ideologií, že jenom je vždycky nešťastný, prostě je nějaká situace, je třeba nějak řešit, jednou jsou peníze, nejsou, jednou je různá situace. Je nešťastný, když se to potom jaksi zneužívá v kampaních a kdy se vytváří nějaký obrázek, na který lidi skočí, protože to se vždycky říká, ale je to velmi vzdálený pravdě. Tady s těma číslama je totiž zajímavý, že Fillon věren své tradici tohle téma zase odevřel v kampani a na pozadí těch různých věcí, které se ve Francii dělí, říkal, že třeba prostě přitvrdit a takhle a víc policie takhle, tak mu museli připomenout, že vážený pane, když jste byl premiérem, tak zrovna byste jako těch 13 000 zredukoval, jo? Moc krát děkuji za reakce. Je tady nějaká další otázka, komentář, připomínka? Výborně. Já tedy využiji opět svého práva moderátora a chtěla bych se vrátit k podstavě hvězdy, jak to myslím nazval pan Sládek nebo pan Janiška, teď si nejsou úplně jistá, těchto voleb, a to je Jean-Luc Mélenchon, který začínal na pár procentech v těch průzkumech veřejného mínění a skončil s, já tady mám poznamenáno, 19,64%. Ať už šlo tedy o kampaň nebo o to, že zaujal poměrně dost mladých voličů, jaká je budoucnost této postavy a jeho strany? Vy jste naznačoval, pane Neško, že převezme roli, řekněme, hegemona na levici té stranicko-politické scény. Jak to bude s touto stranou a ve vztahu třeba se socialisty, kteří pravděpodobně začnou podporovat ve straně En Marche Macrona? Já bych pořád nemluvil, tak možná pan kolega. Jean-Luc Mélenchon měl takové návrhy, jako třeba 32-hodinový pracovní týden, to znamená ještě o 3 hodiny snížit ten stávající, který všichni kritizují. Rovněž měl podobně jako jeho kolega Itlu legalizaci marihuany a ekonomové spočítali, že ty jeho plány jsou v podstatě neuskutečnitelné, ale rozhodně to na voliče zabíralo. A ve francouzských denících interpretovali tu jeho kampaň, že on jak byl dlouhá léta v té socialistické straně, takže že má takovou chuť pro nějakou revanš v sobě, že prostě nemá dobré vztahy s tou současnou socialistickou stranou a že bylo prostě velmi uspokojené, kdyby prostě on mohl být napříště tím hegemonem, který bude pokračovat v té socialistické tradici. Můžu tu možná něco dodat? Francouzská socialistická strana už dlouho byla stranou vládní. A to je vlastně pohroma pro každou stranu tohoto typu, která začíná v opozici, že v opozici proti pravicové vládě, to znamená vládě, která se spíš identifikuje se zájmy lidí, kteří mají lepší příjmy a jsou bohatší než ti chudší. Ale když se potom dostanou k moci,
tak zjistí, že musí řídit mezinárodní politiku té země a ekonomiku a tak dále a tak dále. A nakonec v těch výsledcích se chovají úplně stejně, jako kdyby tam byla ta strana pravicová. Posledních 5 let Hollandovy vlády se v ničem ekonomicky a sociálně neliší od těch předchozích vlád Sarkozyho. To jsou všechno liance, které jsou dané docela jednoduše, protože prostě ta země je součástí nějakých celků, je tady nějaký světový systém, je tady nějaká ekonomika, těm francouzským velkým firmám nebo těm nadnárodním firmám, který mají sídlo ve Francii, je přece úplně jedno, jestli to je ta nebo ta vláda, prostě dělají svou ekonomiku a tak dále. Jenomže problém si veliký je v té legitimitě politiků a politiky dneska, že ti lidé, když jdou do voleb v kampani, tak vytáhnou různá hesla, slibujou různé věci, které jsou ale úplně nereálné. A nějakou dobu voliči si myslí, že to tak bude, a když vidí, že lidé, kteří jim slibovali, že když si nás volíte, tak změníme tohle, Hollande před těmi 5 lety celou svoji kampaň položil na tom, že sníží nezaměstnanost. Jo? To bylo o tom, dokonce říkalo, že když se mu to nepovede, tak prostě odstoupí někdy dřív, než mu skončí ten mandát a tak. Nic s tím neudělal, protože tak nic s tím neudělal ani Sarkozy předtím, ani Chirac předtím, ani Juppé předtím, ani Fillon předtím. To není prostě otázka vůle jednoho člověka, že? Ani jedné strany se ukazuje. A teď ten problém je, že samozřejmě tohle to nikdo těm voličům neřekne. A voliči, když jsou takhle zklamáni, tak samozřejmě teda hledají nějakou tvář a někoho jiného, že jo? A teď je tady Mélenchon. Já si dovolíte, pane kolego, nemyslím si, že jeho nejdůležitější argument je, že chce zlegalizovat marihuanu. To je sice zajímavý, ale tam byly ty argumenty ještě mnoho jiných sociálních. Prostě lidi se s ním ztotožňují. Proč? Protože normálně běžně pracující člověk přece mu nemůžete říct, helejte, s tou situací se nedá nic dělat. Tak to je, my jsme v Evropské unii, globalizace, tady je měnový fond, tohle všechno, nedá se s tím nic dělat. To by vedlo k revoluci, že jo? Ale když jste Francouzem a vidíte, že třeba, protože, pane Vecháčku, ono je to tak, že s tou ekonomikou. Francouzská ekonomika jako ekonomika je velice silná. To je silná, dynamická ekonomika. Jo? Prostě máte celý segmenty ve světě, kde jsou ty Francouzi lídrama. To jsou letadla. Airbus, to je přece Francie. Jo? To jsou metra. Francie staví, já nevím, v kolika zemích metro. Letiště dělají všechny tyhle ty věci. Plus ta špičková technologie, jo? Ta Ariane, ty satelity, to je francouzský. Jako, jo? Je jediná země v Evropě, která má svůj vlastní jaderný výzkum, má na to svoje vlastní jaderné zbraně, má svý nosiče, ta země zemlí Francie. Britové mají celou jadernou sílu odvozenou od Spojených států a nikdo jiný v Evropě nemá. Tohle samozřejmě znamená, to jsou tisíce chytrých hlav, výzkum a tak dále, techniků, prostě špičkový průmysl. Atomovou bombu jenom tak nevyrobí prostě někdo na koleně tady, já nevím, prostě v počátkách. Že? Tohle je všecko typický, ale na druhou stranu ta země trpí tím, že má tam část obyvatelstva, má část obyvatelstva, ten problém je, že v té Francii jsou různý skupiny obyvatel, a má část obyvatelstva, která je jaksi ponechaná sama sobě, která nevidí většinou ani tu pořádnou školu, která nemá žádný znalosti, vzdělanosti. Tak. No, ale vrátím se k tomu průměrnému Francouzi. Tak teďka si představte, že před pár dny firma Volvo, která dělá ty pračky a všechny tyhle věci, tak zavřela fabriku v Amiens, ale 500 zaměstnanců nebo 600. Ta sama firma, otevírá asi tu samou fabriku v polský Lodži. Řekněte mi, kdybyste byl Francouzem, který takhle přijde o práci, jako proč by se mu mělo líbit jako Evropská unie a rozšiřování a integrace a takovýhle věci? Čili ty lidi říkají, dělejte něco, jak je možný, že Francie je taková silná země, pátá ekonomika světa a že u nás se pořád zavírají nějaký fabriky, posílají se někam jinam. Kdo způsobil, že ten francouzský trh je dneska úplně otevřený čínským výrobkům, takže prostě jsou zaplavený. To je to samé samozřejmě v jiné země v Evropě, že jo. To přece nepřišlo jenom tak samo od sebe. A teďka buď to vám politici řeknou, no ale my s tím nemůžeme nic dělat, to je globalizace a mezinárodní vztahy a takhle tohle. A nebo přijdou lidi, kteří říkají, no tak my to nějak zastavíme. Že jo? A já si myslím, že tohle je role toho Mélenchona, protože dneska socialisti se stali z té síly, která kdysi byla nositelem té naděje těch lidí, co mají slabý příjmy, všecko, že se jim nějak povede líp, nebo že jim pomůžou prostě se někam dostat. Tak když vidí, že se chovají úplně stejně, tak hledají nějaký jiný řešení. To samý je případ Le Penový. Jo?
ona, jestliže tady padlo třeba, že to je taky novinka těchto voleb, že výraznější část mládeže ve jakýkoliv v minulosti se stotožňuje nebo volila Le Penovou, tak jednak to jsou tady ty protestní hlasy do jisté míry, ale jednak jsou to hlasy, které říkají, no tak jako, když tady všichni říkají, že se s tím nedá nic dělat, když to je všechno stejný, socialisti, republikáni, když mezi tím není žádný rozdíl, no tak nějakou změnu. A samozřejmě teď je otázka, jestli Macron jednak pochopí message, poslání těchto voleb, to znamená, že ta situace pro část francouzského voličstva se jeví skutečně jako dramatická, špatná a že už takhle dál nechtějí, ale zase opakuju, to je část, to není celá Francie, že? A jednak jestli to pochopí a jednak jestli teda se mu podaří vytvořit ten nástroj, to znamená nějakou výraznější nebo většinovou parlamentní sílu, s kterou by to mohl nějakým způsobem někam dotáhnout. Jestliže samozřejmě nic nezmění, jestliže věci poběží dál, což je taky možný, protože celý jeho profil je takový, že není důvod, že by on jako nějak dramaticky tady něco měnil, to není žádný revolucionář, to není nikdo, kdo by chtěl jako rozbíjet systém, to je člověk, který je v něm velmi dobře zaběhaný, i osobně, přijímá, má všechno, prostě žije se mu dobře. Tak jestliže ale žádný změny neudělá, tak samozřejmě je otázka, jak to bude za pět let a ty nespokojený hlasy, kolik jich bude a jestli budou výraznější. V minulých volbách před pěti lety z těch hlasů, co Le Penová dostala, to bylo asi 17%, jestli se nemýlím, tak jenom asi 20% bylo těch pozitivních, to znamená těch, kteří by skutečně chtěli tam a kteří by viděli jako prezidentku. Při těchto volbách těchto hlasů bylo asi 40%. To určitě něco jako znamená. Tak já jenom zpátky k jeho komunikaci například na sociálních sítích, že on na to, že kandidátovi je 65 let, tak on komunikoval, byl velice cool, takový svěží kandidát, velice dobře mluvil a stal se takovým, nazývají ho prvním francouzským youtuberem, protože velice zdatně a obratně používal YouTube, měl tam více jak 300 000 odběratelů, na samotném Facebooku měl téměř milion lajků. Samozřejmě like nerovná se voličský hlas, ale on i těmi svými videi, které každý týden dával na YouTube, takové aktuality, co se ten týden stalo za uplynulý týden, tak zaujmul ty témata, které se třeba neprobíraly v kampani, tak se dostali i k té depolitizované mládeži, která tady ten způsob zpráv nějakým způsobem odebírá a on vlastně měl ještě pořád takového zajímavého formátu, kdy dělal rozhovory se zajímavými osobnostmi a tam byl v roli moderátora, takže to se také velmi šířilo a ta jeho komunikace, ať už využívání těch moderních technologií, na což vlastně chtěl poukázat na to, že Francie chce investovat do té vědy a chce více zaměstnanost v oblasti té digitální sféry, proto ten hologram, tak za mě z hlediska těch kampaní a inovací to byla velice povedená komunikace. Ale zase říkám, že fanoušek na Facebooku nerovná se voličský hlas. Já jenom malou ještě poznámku, že američtí komentátoři ho srovnávali s Bernie Sandersem, i tu jeho oblibu teda u mládeže a tak dále, tak tomu bych jenom řekl, že samozřejmě, že v Americe je daleko tvrdší, řekněme, kapitalismus, než ve Francii. Kdyby se Sanders býval stal prezidentem, něco by možná mohl změnit nebo posunout, ale vlastně by jenom trochu změkčil prostě ten tamnější systém, kdežto ve Francii do značné míry socialismus je, nebo ten, záleží na tom, čemu říkáme socialismus, samozřejmě tím nenarážím na to, co jsme tady měli ve východním bloku, ale skutečně ten systém je velice regulovaný, vysoké daně, prostě skleroza trhu práce a tak dále, přeregulovanost trhu práce, takže když tam, pokud by tam přišel někdo, kdo by tohle to chtěl ještě posilovat, tak skutečně já bych to považoval za stejně nebezpečnou věc, jako ty nápady Le Penové, o kterých teda Petr Janečka asi správně řekl, že je nikdo vlastně vážně skoro nebral. Tak
jenom dodám těm socialistům, že s ním v podstatě souhlasím a zrovna jsem si náhodou vzpomněl, že v době, kdy pan Janeška působil jako velvyslanec v té Francii, tak byl obviněván Lionel Jospin, že to je takový krajní levičák a tehdy právě ten finanční list Lezeko spočítal, že on zprivatizoval mnohem víc podniků než ta předcházející pravicová administrativa. A bylo to zrovna shodou okolností v době, kdy pak tady levicová vláda zprivatizovala banky tady v Česku, tak to mělo takovou paralelu. To jenom k tomu. Mockrát děkuji. A Charles Ross, poprosím. Thank you. Charles Ross here at Penang Corruption Center. I'd like to thank the Institute for Politics and Society for organizing this important discussion on the day after the first round of French presidential elections in 2017. Very timely. We're approaching a very interesting cynosure in French and European politics. And if we look at the situation the day after, and we look at the map of voting in France yesterday, the question then becomes, what are some of the factors that we may expect in the next 2 weeks and in the weeks leading up to the parliamentary elections? After fully 15 million euros of Kremlin money invested in the Marine Le Pen organization and personally, and the misuse of considerable amounts of European Union funds, we have an interesting situation where some sources are reporting that 30% to 50% increase in negative and false social media have appeared in the French marketplace in the last few weeks. There are also questions about what is the marginal benefit, so to speak, of additional funds to influence not simply the presidential election second round, but perhaps more importantly, the composition of the French Parliament in the spring. Well, yes, it's absolutely true that there is a herd mentality, so to speak, in French parliamentary elections many times. We have to consider the problems that specifically in the East and the Northeast and in the Southeast, we see historical strong support for the kind of politics that Marine Le Pen has promoted and her father before her. But we also have the question of terrorism, and that is an open question. Certainly when there are terrorist attacks in France, this aids those negative politicians such as Marine Le Pen who are saying the country is under attack. So I'd like your comments, please. What do you anticipate, and what scale of problems can we expect? Thank you. Thank you, Charles. The češtině, samozřejmě. Češtině, dobře. Nevím, jestli mám překládat tu otázku, asi myslím, že není úplně třeba. Bylo naznačeno mimo jiné tedy vazby na Rusko. Já jenom dodám, že už v průběhu kampaně toho prvního kola došlo k nějakému tření mezi Emmanuelem Macronem. Možná se o tom někteří z řečníků zmíní. Jaký je tedy váš pohled na to, co můžeme čekat v těchto otázkách, které Charles Ross zmínil? Když na mě koukáte, tak já se vezmu mikrofon. Can I speak in Czech, or you prefer in English? Or? As you wish. Well, I mean, for the radio, do you understand Czech? Yes? Can I speak Czech? Yeah. Samozřejmě nemůžeme vědět, co se stane. Ta Francie je velmi důležitá země, protože je velká, protože je jedna z těch mála v Evropě, v Evropské unii, které jsou skutečně jakoby světovými, protože Francie má tolik kontaktů se všema zbylýma světadílama. Proudilo tam za posledních 200 let tolik lidí, tolik milionů lidí z různých zemí. To není jenom otázka Kundery, Jiřího Koláře, prostě tam kde kdo.
Mimochodem, tam se taky podepsal mír mezi Británií a Spojenými státama před 200 lety bylo v Paříži. Spojený státy by asi nikdy neměly samostatnost, kdyby francouzský generál Lafayette a tak dále a tak dále. Prostě Francie je zemí světovou. Tak je jasný, že mnoho světových mocností má zájem na tom, aby ty volby nějakým způsobem rozhodily. Má na tom zájem rozhodně Rusko. To vidíme, že Rusko otevřeně financovalo Marine Le Pen cestou jedné banky, o které se myslím tady psalo před nějakou dobu. Ta banka se jmenovala The First Czech Russian Bank. To mě docela překvapilo. To je ztratil svůj Pavla. No, dobře. A samozřejmě, jestli toto se ví, tak se mnoho věcí ještě neví, to je jasný. Že bude mnoho falešných zpráv, francouzsky se tomu řekl intoxikace, já nebudu používat slovo fake, protože jsme tady Češi, tak falešných zpráv, které jistě přijdou, to je jasný. Druhá věc je, že ten, kdo má eminentní zájem na tom, aby se tam ta situace velmi vyhrotila, tak to jsou islamističtí fundamentalisté, to je Daesh, nebo organizace, kterou někteří nazývají Islámský stát, ale žádný stát to není, tak ti zase mají jiný způsoby. Že jo? Samozřejmě ve Francii je velká obava z toho, aby ještě za těch 2 týdny se tam nestala nějaká velká tragédie. Proto všichni policisté, kteří existují, tak jsou prostě v mobilizaci a tak dále a tak dále. Na druhou stranu jedna věc. Já si nemyslím, že to je tak jednoduché, že vždycky, kdyby došlo k nějakému atentátu, že automaticky nějak narostou hlasy pro Le Pen. Proč? Jednak jsme viděli, že ta střelba na Champs-Élysées nic nezměnila. Druhá věc je, že on to nebyl nějaký takový atentát toho typu, o kterých jsme slyšeli. To prostě byla střelba jednoho v podstatě kriminálníka. Jo? Samozřejmě, kdyby došlo k něčemu takovému, nedej bože, jako byl ten Bataclan, nebo tak opravdu, jak bych to řekl, plánovaný, cílený, opravdu teroristický, tak tam se by se něco mohlo změnit. Ale na druhou stranu, nezapomeňme na jednu věc, francouzské obyvatelstvo si troufnu říct, že je velmi lucidní, hodně přemýšlí, hodně mluví, hodně diskutuje a nenechá se zmanipulovat jenom tak velmi snadno. Proč to říkám? Protože na všechny tyhle ty atentáty vždycky jste slyšeli ve Francii jednu většinovou odpověď. A to je, my se nesmíme nechat, my nesmíme dopustit, aby tihle lidé nám změnili náš způsob života, náš způsob chování. To šlo i do takových těch výzev, jako do těch kaváren, zase musíme chodit, zase musíme na ty zahrádky si sedat, aby oni viděli, že my se jich nebojíme a že prostě my máme svůj francouzský způsob života a my se ho nezřekneme. Z toho taky pramení samozřejmě hodně těch debat, nakolik francouzský stát má právo prostě takový ty jako odposlouchávání a všechny ty věci, které tenkrát v Americe, že jo, pod pláštíkem boje s terorismem byly přijatý, tak nakolik ten stát má právo a nakolik občan bude ochoten v zájmu toho, aby třeba nešlo k nějakému atentátu si nechat vzít svoje nějaký svobody. Čili já si myslím, že kdyby došlo k něčemu takovému, tak rozhodně většinová reakce zase bude ne. A my jim naopak ukážeme, že my jsme takový, jaký jsme a my budeme volit tak, jak chceme a ne pod jejich diktátem. To je, myslím, velmi, velmi důležitý. Ale to, že bude snaha ty volby ovlivnit a že bude snaha tu zemi nějakým způsobem rozklížit, to si asi dovedeme představit. Na druhou stranu ten dosavadní message je, jak už to tady říkal si pan Macháček, velmi pozitivní. Že? To znamená, jednak teda ty průzkumy o něčem svědčí, to není otázka 5 lidí, tam na tom participují stovky lidí, který musí znát ve svoji společnost. To znamená, že vědí, co se v té společnosti děje, co je v podhoubí, jaký jsou tam tendence. A z druhé strany ta země ukázala těmhle volbama, že to není tak jednoduché, že by teď světem šla nějaká vlna a při každých volbách zvítězila krajní pravice a že prostě to je neodvratitelná tendence, s kterou se nedá nic dělat. Ta Francie ukázala, že vlastně ty volby dopadly tak, jak dopadly lidi před 5 lety. Děkuji za otázku i za odpověď. A máme vzadu další dotaz, poprosím o mikrofon.
No, výhledně jenom ne. Já bych měl spíš takový malý komentář navazující na to, co říkal pan kolega. Když jste říkal s tou globalizací, že jo, ano, to je jasný, že prostě část populace na té globalizaci vydělala a část jako prodělala, že jo. A teďka toho samozřejmě můžou potom využívat různí extrémisti a já mám právě obavu, že samozřejmě to, co jste tady teďka říkali, určitě se někteří budou snažit rozklížit zvnějška. Ale možná, že dojde i k takovému nevědomému ovlivnění. Já jsem teda odpoledne poslouchal německý zprávy. Když jsem slyšel, co tam říká jako Merkelová a Schulz, jak jako chválí, to je bezvadný, teďka to v té Evropě dobře půjde, tak já jsem říkal, to je polibek smrti, co oni mu to dělají, ono to ví tomu Akranovi, který já bych taky volil, že jo? Protože ono to prostě vypadalo, že to musí vyhrát, že jo? Všichni ho teďka Fionu se všichni řekli, budu volit Macrona, že jo? Ale nezapomeňme na jednu věc. Když se, já to zase tak, jako vy to nesleduju, ale byl jsem 20 let zaměstnancem francouzské firmy, tak to trošku sleduju teda, že jo? Když člověk viděl ty meetingy toho Macrona, tam byli mladí lidi, že jo, mladí lidi, kteří možná z toho mluvili, já přišel pozdě, kteří mě viděli něco jako Roberta Kennedyho, že jo, čili oni nebyli tak jako pro něj kvůli tomu, že podporuje globalizaci. Oni byli proto, že vypadá jako Robert Kennedy, že jo, a tak dále. A teďka, když jako z té Evropy začnou říkat, a to je bezvadný, že vy tu Evropu chcete, tak část voličů bohužel, bohužel, tady do Penovej přihrajou. A doufám, že to nebude stačit. Moc krát děkuji za názor z publika. Někdo další by se s námi chtěl výborně? Dobrý den, Zont, moje jméno. Padá tady pořád jméno o Macron. Já, jak si vzpomínám, tak zhruba před rokem v českém veřejném prostoru to jméno taky bylo intenzivně používáno o spojení a Macron, jako Macronův zákon. Ten velice iritoval hlavně naše autodopravce samozřejmě, a nejenom naše jiné. Chtěl bych se zeptat, domníváte se, že tadyhle to angažmá pana Macrona s přijetím tedy té regulace těch cizích autodopravců ve Francii nějak už souvisí i s jeho nynější politikou, anebo že by k přijetí toho zákona došlo v každém případě bez ohledu na to, že teď jsou tam prezidentské volby a že pan Macron je tedy jeden z hlavních kandidátů a podobně. Děkuji. Někdo Macron napadá, že předtím působil Macron několik let jako poradce prezidenta Hollandea a v této funkci ministra hospodářství vlastně strávil pouhé dva roky, takže nebyl to až tak jeho, jak se na to ptáte, nebyl to až tak jeho úplně originální rukopis, ale on vlastně pracoval v souladu s tou vládou, ve které byl a ze které vlastně dost velmi sáhy zase odešel. No, to je určitě oblast, kterou se nezabývá, nebude zabývat prezident, ale ministr, to znamená vláda, to znamená většina v parlamentě. Čili tady se vracíme k tomu, co jsem se chtěl říct na začátku, že velmi podstatný bude pro to, kam se bude vyvíjet Francie, jak dopadnou ty parlamentní volby. Samozřejmě, že bude-li parlamentní většina v souladu s prezidentem, tak nějakým způsobem ta dynamika bude jednodušší, pojede jedním kanálem a bude, dejme tomu, přímočarejší. Pokud by se stalo, že například bude Macron a bude mít v parlamentu sílu, která ho nebude chtít podpořit, tak pak tady dochází k něčemu, čemu ve Francii se říká spoužití, že ta cohabitation, párkrát to tady bylo, to vždycky ten systém brzdí. Ale je tady jedna věc, že na rozdíl od minula, když dejme tomu byl Mitterrand, čili socialistický prezident, ještě premiérem a parlamentní volby vyhrál Chirac a byl jeho premiérem, tak tam docházelo k neustálým třenicím, protože to byli reprezentanti těch dvou jasně odlišených velkých matadorů, těch velkých stran. Dneska je situace zajímavější v tom, že ten Macron se definuje jako teda člověk ani vpravo, ani vlevo, prostě je to nějaký ten střed. To znamená, že možná, že i kdyby třeba v parlamentě měli většinu
republikánská pravice, republikáni, tak to nemusí znamenat, že by mezi nima docházelo k nějakému výraznějšímu střetu. Pokud by to byl Mélenchon, tak si myslím, že tam by ten střet byl daleko výraznější, ale zase by nemusel být až tak velký, jako kdyby to bylo úplně takový ty dva protipóly. Moc krát děkuji. A já tady mám otázku od pana Macháčka pro Alžbětu Královou. Pan Macháček je velmi fascinován průzkum veřejného mínění, to myslím v dobrém. A ptá se, proč vlastně ty průzkumy dopadly tak dobře. Možná tady i v souvislosti s tím, že pro druhé kolo je odhadován vítězství Macrona v téměř 62-64% nad Marine Le Pen, tak můžeme čekat, že ty odhady budou zase takhle dobré. Tak mě to zaujalo i z toho důvodu, že vlastně Brexit i volba amerického prezidenta ve Spojených státech byla naprosto opačným výsledkem než toho, co říkali právě ty předvolební průzkumy. Tam ve Spojených státech došlo k tomu, že vlastně vůbec nebyla odhadnuta nálada v té společnosti, což byl asi jedním takovým faktorem. Druhým faktorem mohlo být to, že ti lidé se báli říct, že by volili pro někoho, jako je Donald Trump. A část těch voličů mohla si říkat, že to je tak absurdní, že vlastně nemusí ani třeba jít volit, protože nic takového se nemůže stát. A nebo to říkají možná na schvál, že nebudou ho volit, ještě, že to je taky protisystémový chování v tom průzkumu, ne? Přesně tak, a někteří můžou mít i strach říct, že vlastně budou volit pro někoho, kdo je tak kontroverzní osobou. Stejně tak Brexit, kde všichni byli tak přesvědčení, že se nikdy nemůže stát to, že Velká Británie vystoupí z Evropské unie. Nikdo tomu nevěřil, až jsme se probudili do deštivého rána a bylo tomu přesně naopak, než všichni říkali. Takže ve Francii se stalo něco, kdy ti odborníci, ta věda teda tam je opravdu na vysoké úrovni, jak říkal pan Macháček, a bylo to odhadnuto přesně ta nálada v té společnosti. Evidentně se tam lidé nebáli říkat tu pravdu a evidentně se také úplně nerozhodovali na poslední chvíli, což se často děje, že ti voliči vlastně změní na základě i třeba nějakých afér, které se dějí několik dní před volbami. To všechno ty volby ovlivňuje. A tady došlo k tomu, že to přesně vyšlo. Já budu ráda sledovat to, co se bude dít v tom druhém kole. Myslím si, že to bude zajímavé, jak agentury tam budou vlastně to dále sledovat. Ty průzkumy veřejného mínění, je tam CEVIPOV, ELAB nebo IFOP. Takže i mě to hodně zajímá a je to takové pro mě pozitivní, že po dvou absolutně opačných výsledcích je tady něco, co koresponduje s tím názorem toho veřejného mínění. Ještě malinko k tomu. Samozřejmě v té Francii se ví, že voliči různých tendencí nebo politických stran mají různý způsob chování v těch průzkumech. Ví se léta, že voličstvo Le Pena částečně to neříká. Proto oni mají na to vypracovaný, to asi si uděláte představu, že to není nic jednoduchého, ty průzkumy veřejného mínění, to není tak, že se zeptají lidí, sečte se to a dá se to do novin, ale pak se to různě koriguje, no to jsou různý indexy. A je prostě vypracovaný index na všechny tyhle ty síly i na ty Le Penovy. Je teda zajímavý, že prostě už zřejmě ve Francii ti sociologové taky nemají s tím dočinění poprvé, že si to takhle jako vypracovali dobře. Na druhou stranu vám musím říct, jenom ještě na podporu toho, že ty francouzské průzkumy jsou skutečně velmi profesionálně dělaný, že situace letošní byla pro ně velmi, velmi nepříznivá. Protože, paní kolegyně, za těch posledních od ledna, čili co jsme teďka za 3 měsíce, 6 voličů z 10 změnilo svůj názor. Den před volbami 20 něco procent, 23 nebo něco takového lidí ještě nevědělo, koho budou volit. Ta přelétavost, ta nerozhodnost, ta nejistota byla velmi výrazná. Je teda pravda, že tak, jak šel čas, tak to ale je asi vždycky u všech voleb, to pevné jádro, u těch průzkumů se zkoumají různé věci. Jedna z nich je samozřejmě ta nejjednodušší, koho budete volit, pak se zeptáte, koho jste říkal, že budete volit před měsícem, ale jiná věc je, že se taky měří, jak se to pevné jádro, to znamená lidi, kteří už jsou
rozhodnutí přesvědčení. To tvrdý jádro prostě, že budou volit jenom jeho a kde si nejsou jistí, pak se měří, že jo, kdybyste, koho byste volili na druhém místě a s jakým a tak dále, tak dále. Čili ta situace tady byla velmi, velmi nejistá a velmi volatilní a je teda obdivuhodný, že prostě to všechno dovolí změřit. Na druhou stranu si dovolíte, já si myslím, že ty americké průzkumy taky byly velmi dobrý. Vy přece oni měřili, pro koho bude hlasovat většina obyvatelstva. A většina obyvatelstva hlasovala přece, jako ty hlasy šly pro Clintonovu. Tam je přece jiná věc, že je ten systém těch volitelů a to už je prostě něco zase úplně jiného, který způsobil to, co způsobil. Ale ty průzkumy se nějak zvlášť přece jako neutekly. Moc krát děkuji. Máme ještě nějaké otázky z publika? Dobře, jestli ne, tak já bych si dovolila závěrečnou otázku na všechny naše řečníky. Průzkumy, my, vy, voliči předpokládají, že v druhém kole prezidentských voleb vyhraje Emmanuel Macron. Co by se muselo stát, aby zvítězila Marine Le Pen? Poprosím, že bychom to vzali takhle od pana Sládka až po pana Vacháčka. Na tuto otázku se už pokoušelo odpovědět několik fyziků, matematiků, kteří tuto věc zkoumali a ty jejich čísla vycházely zhruba tak, že by byla musela být extrémně nízká volební účast a potom by se to samozřejmě mohlo stát. K tomu dalšímu kolu se očekává, pan Jeliško už to zmínil, přeliv voličských hlasů. Očekává se, že od Fiona by měla Le Penová dostat zhruba asi třetinu hlasů, od Mélenchona rovněž asi to takové, říkal jsem, dvě pětiny, ale nicméně pořád by to bylo málo, pokud bude účast více než 60%. Teprve kdyby ta volební účast byla extrémně nízká a k tomu se, nedej bože, přihodil nějaký traumatizující větší atentát většího rozsahu, tak všichni říkají, že je to extrémně málo pravděpodobné, ale nicméně neúplně vyloučené. A ještě bych jenom krátce k tomu, jak jsme předtím zmiňovali to srovnání s anglosaským světem, tak je tady právě ta odlišnost Francie, která spočívá v tom volebním systému, v tom dvoukolovém, většinovém, že vlastně, když se vrátíme zpět k těm oblastním volbám z roku 2015, také tehdy byly mimochodem velmi přesně přepověděné ty výsledky a tehdy měly strašně vysoké procenta obě dvě Le Penové a nakonec nebrali vůbec nic a to právě spočívá v tom systému. Zatímco Wilders ten měl srovnatelná procenta a dneska disponuje v holandském parlamentu 25 poslanci zhruba, tak francouzský systém tady tomu zabraňuje. Marie Le Penová je politik, který v průzkumech veřejného mínění ve Francii 60% lidí považují za rasistku a 70% Francouzi považují za ohrožení demokracie. Můžete si představit, že by takový člověk hrál ve volbách? To je naprosto, to není možný. Může se samozřejmě stát něco, že přijde nějaký vnější tlak, ještě až na dva týdny, že ano. Vnější tlak, kdy den, dva, tři před volbama se někde objeví nějaká v médiích bomba ve smyslu, že nějaký veliký skandál. Typu, jak to měl tenkrát Storskán, nebo něco takového. Jo, to by jedině nějaká takováhle naprostá jako zemětřesení, taková destabilizace by mohla způsobit, že by ta situace se nějak zvrtla oproti tomu, jaký vidíme dnes a jak jsou vnímáni ve Francii ty lidi. Ale myslím si, že i v takovémhle případě zvolení Le Penové je naprosto nemožný. A abych pravdu řekl, já bych možná doporučil, kdybychom už čekali, já vím, že ona je tak jako lákavá, ta Le Penová, ale přijde mi, že jim věnuje bezbytečně moc pozornosti, protože za to nestojí a upřímně řečeno, víte, tady bylo řečený, to je strana, její začátky jsou vložně fašistický. Po dlouhá léta Le Pen měl tak strašný antisemitský výroky. Členové toho vedení, to byli lidi, kteří byli v SS nebo s nimi spolupracovali, nebo tak, to nebyli žádní slušní lidi. Potom, když on zestál a přišla tam ta jeho dcera, tak měla, to není otázka jejího citu, ale prostě s některými z těch mladších tváří té strany vymysleli novou strategii, to znamená
Francouzi jsou říká dediabolizace, čili aby dostali nějaký lepší image a takhle všechno. To se docela jako dařilo, v posledních letech už třeba nebylo nějak zvlášť slyšet jako nic antisemitského od nich a naopak teda ten svůj antisemitismus otočili proti islámu v těch výrocích, těch formulacích, ale například za poslední týden se ukázalo, že nevím, jestli je to tím, že už si byli tak jistý tím velikým skórem, který by měli udělat nebo co, tak najednou, nebylo to přímo z jejich úst, ale z úst těch jeho nejbližšího okolí, začaly padat zase ty samé staré formulace, které vlastně tady padaly dlouho, dlouho a to není strana, která by ve Francii kdykoliv měla šanci, aby měla nějakou většinovou podporu. Já říkám, 70% Francouzů považuje za nebezpečí nebo ohrožení demokracie. Tak co by se muselo stát, tak jak už jsme zmiňovali, nějaká aféra nebo skandál, jenom jsem si vzpomněla na ty americké prezidentské volby, kdy takovou zásadní věc je třeba zdravotní stav kandidáta, který tady asi úplně u Macrona nehraje roli, protože je mladý a svěží a vypadá jako Kennedy. Ale pak další to takovou... Kennedy trpěl bolest za celý život. Je. No a nebylo to vidět v té kampani, že jo? A další takovou věcí, které mohly také přispět k tomu, že to Hillary Clintonové v kampani sedlo hlavu, bylo to, když se provalil sexuální skandál Weinera, což byl manžel jedné z nejbližších poradkyň Hillary Clintonové. I takové věci v té kampani rezonují a hrají roli, a ti voliči na to slyší, nedokážu si představit podobnou aféru ve Francii, takže jedině nějaký skandál extrémních rozměrů, nebo jak už jsme se bavili o tom, nějaký teroristický útok, ale doufáme, že se nic takového nestane. Já si taky myslím, že by to musel být nějaký gigantický prostě finanční skandál, že by se odhalil na Macrona, což je velmi nepravděpodobné, protože na takové věci nějaké erotické skandály, milenky, tak to ve Francii moc neškodí. U toho Strauss Kahna to skutečně bylo velmi jako extrémní chování, které navíc bylo jako opakované, o něm se vědělo, že prostě je takový prostě násilník. Dámy a pánové, děkuji za váš čas, že jste přišli na naši debatu. Děkuji našim řečníkům, paní Alžbětě Králové, pánům Janu Macháčkovi, Petru Janiškovi, Jiřímu Sládkovi. Doufám, že se uvidíme na nějaké další akci Institutu pro politiku a společnost. Vyberte si na našich stránkách www.politikaspolecnost.cz. Děkuji samozřejmě i Evropskému domu, že jsme mohli využít jejich prostor a přeji vám příjemný večer.